Jo, dělal bych to stylem zase, že jdeme na Pragmatic a na Synod klasicky. A můžeme po případě vyzkoušet i nějaké nové, kde se dá chytit a otevřít to třeba hned a uvidíme, že jo. OK, no. Jo, takže já si myslím, že můžeme asi začít, nebudeme to ničím zdržovat. A yes, jdeme na to. Spad na spad. OK. 4. Škoda. OK, je tam. Sice za 6, ale je tam. OK. Je tam, dobrý. OK, tak potenciál, takže uvidíme. Tady se poštěstí, nebo nikoliv. OK, base game, 400. Solidní. OK, base game. A když nepadne bonus, tak aspoň tohle. Solidní, to jsem teda nečekal. Co tam bylo napsáno? Jo. OK, asi dáme klasických 40 za 10 a uvidíme. OK. OK, je tam. OK, tak to jsem nečekal. Dokonce ještě 60 korun. Tak uvidíme, zda se nám na Atlantis tady podaří. No tady ten bonus jako nepadá, ale když padne, tak jako má to potom. Dobře. OK, tady tenhle bonus jsem ještě neměl. On se mi automaticky spustil. OK, a vypadá to, že to bude docela shit. To jsou random, no. On se mi automaticky spustil, jak to? Jsem měl i hned dopryč. OK, to bylo dobré, ale moc dobré symboly to zase nebyly. Ale tak třeba vyklíčil. OK. Tady se nám poštěstí, nebo ne? Jako mohl by. Nikdy jsem tady ten bonus neměl. Nemakám, ne? 2 válce. OK. A tu asi. Ale třeba ještě překvapí. První bonus bait, ale nepřekvapil. Oh, wow. Co je v tobě? 12, jo. No a pojď. OK, na první žena, to je krásné. Potřebujeme tady každým speedem aspoň ženu, ta potom mění ty symboly. A nebo retrik, to by tež bylo pěkné. Ale ty ženy... OK. Postupně mění ty symboly a já sbírám vlastně kolik, ani 5-6. Tak no to máme ten top symbol, že? No tak zatím to nevypadá moc slibně teda. Není ani propojené, škoda. Okay, to je, ale to nebude moc. No, tak chtěl by to ženy, nebyl retrik. No, možná, že to nedá ani těch 60. No, dalo víc jak 60, wow. Wow. Ženu, prosím. Wow. Eye of the Storm nikdy hrát nebudu. To víme jasně. No, tak teďka ty 3 bonusy se musí ukázat, protože jinak to bude docela splav. Je fakt málo, takže musí to být zázračný comeback. Tak uvidíme. To je za 10, jo?
Tak to by mohlo být solidní, pokud to přemění dobré wildy. On to přeměňuje wildy. Nebo na wildy, random. Ok, první spin, solidní docela. No tak to si děláš srandu. Jediný symbol přemění. Jasně. No. Pomeranče. Jasně, děkujeme. Jo, jasně. Jasně. Švesky. Posledně, po nějakou jebu. Jasně, bary to přemění. No, tak dneska to bude teda spav. Tak vypadá? Ne, poslední dva, no. Takže Golden Myth. Jdeme na to. Já jsem bonus ještě v životě neměl. Jo, tak. To jsem nechtěl. Takže ne každý den posvícení. To jsou. Okay. A jdeme na to. Musí být jako bruty. No pojďme. To je extra skin. Jo, nějakou mrdu úplně. Jo, oni tam zůstávají. Tady jsme pod... 880. Ok. Teď ještě nějak by to chtěl. Ok. Ještě červené sluníčka, docela pozice v klidu, jako. A ještě hit nebo sluníčka. Ještě jedno, prosím. Nebo zase ten dobrý hit. Jedno červené? Jo, je tam. Ok. Jeden spin, no. Uvidíme. Nějaký hit, anebo ještě sluníčka. Hit. Ale ok, jako překvapil. To bych jsem čekal, tak aspoň něco. Ok, vlastně máme půlku back. Tak aspoň něco, to nám docela savilo. No a poslední je 88 perel. Jako ta minulé dala brutální, tak mohla by to zopakovat. Nebo aspoň tak, aspoň na ty dva. Aspoň na ty dva. Ale uvidíme. 8 toček, no. A to tam vlastně ještě padl retrig minulý. Myslím si, že jsme měli minulé docela štěstí, protože... Tady to je spíš takový bonus jako do počtu. To jako... Musím být docela štěstí, no, aby to padlo. Já to nevím, jestli jakoby je na mojí straně opět, nebo... No tak zatím bonus se ukazuje tak, jak ho známe, klasicky. Pojď. Ok, to je docela dobré. Ale jakoby víc, no. To jako je blato. To je solidní blato. Poslední spin. 0. Děkujeme. No, skoro 2, no. Ani ne. GG. Minulé to dalo teda bruty. Můžete podívat na videjko, které vyšlo, samozřejmě. Takže minus 1100. No, mohlo to být o dost horší. Každopádně... Jo, no. I to je realita, že jo? I to je realita, ne vždycky to je samozřejmě... Ne vždycky to je samozřejmě krásné. Ale bereme to, co máme, že jo?